Andrej! Toto je Eliška. Čau. Toto jsem já ten buzerok. Teď já to skáčem, vole. To spružený. Wow! Nebudu to piče, vůbec. Není. Andrej, bude největší frajer světa. Největší frajer světa! Dáme to lavičku, Bačko, samou buka. Eli, prosím tě. Eli! Eli, poslouchaj mě. Už to točí a drž to takto. Točí. Kam to mám dát? Čau. Ne, nemusíš, ne. Kam to mám dát? Drobný to. Počkej, jen to. Dneska jdu drobnout lavičku. Tam to jdu drobnout. Aha. Natáčím toto. Já to musím ale ještě spravit. Mačko, čávo. To největší kokot. Davaj. A Andrej Bori míč. My to tady máme lepší než Erin. Jo, dík Marek, kde to dávám, ty kokot. Na kopec. Na kopec, ten frajer, na kopec, dík ten pes. Bude dík ještě na kopec, co vylézel ten frajer. Dík. Dík Marek, jde míč. Podrž mi to. Dobrý.